Vydával zvuky jako ty, když je ten chlap byl hotový bagr. Byl vám. No, ale to zase taky. Jsem vůbec neměl jezdit. A nebo dáme nahoru. Prase! Mám ho! What the fuck? Asi jsem to bugnul. Takhle se to řeší, když se bugne auto. Ale nevíš, co mám udělat, když jeden týpek streamuje na Twitchi Blitz a já vidím jen černou obrazovku, tak máš špatně nastavený scény. Nebo v ostatním to jde a jenom tobě to nejde. Tak buď to tam máš u něj timeout, nebo s tím nic neuděláš, mal by se vytvět na to zařízení. No tak to by jako teoreticky mělo stačit jako snížit kvalitu, ale... Mám ho. Má na tvůj displej velký bitrate a tvůj telefon to tvoje to nedá, mám stejný problém, proto na live koukám většinou na PC, když je potřeba, tak na telefon. No a tak to je divný, protože já streamuju na maximální bitrate, co Twitch zmákne, tak full HD a očividně mu to jde, takže v tomhle tomu úplně problém nebude. Ah, prasátka. To tady rochnila. This is where the rubber hits the road. Tam zaky rochni. No tak. Ale to se povládá úplně na hovno. Tak jdeme doplnit.
I'm your Huckleberry. Gotcha. Musím se naučit tady s tou zbraní. Vyběhly dvě prasata ze salonu. Já jsem si říkal, že tady nahoře chroptá. I wonder how many pork chops I can make out of you. Tak, že to máme všechno, tohle to brokádu vedem. Toho. Žuteč. Maria, kolik tam ještě nebude. It's a hell of a thing, killing a pig. Ježíš zase ten, co sere rakety. Já už ničem nemám zase náboje. Konečně můžu si tohle. A funguje to na něj! Jak se tady štíš mejde? Ne. Tak jo, tak tohle zbraň si musím čestit. Tak já mezi nemám baterku, tak ahoj. Ahoj, skutej. Tak, nabijeme co můžem. Najdeme ten benzín. Tady teda určitě není. Tak bude ve stodole. Já se potřebuji dostat tamhle, aha. Enforcer gun. Tak to chci určitě radši tohle než... To je zase rebus. No prdele.
Nedám. Proč nevezme rovnou všechny tři, ty? My jsme si ušetřili práci s dalším sbíráním paliva. Another day, another disembowelment. Maria. To přežil jsme, zmetek. Douche. Douche. Bum, jdeme dálej. Tak, odsaď jsme skočili, takže to projedeme středem. Případně dajme nějak nahoru. Jsme tudy. OK, zase jsem to bugnul. A tentokrát to snad dobro. Dobrý. Další mise. Oh yeah.